teď byl ve výborné příležitosti. Ale neskoroval, ještě šance pro Betise, a je to 1-0 pro hosty. A úspěšný a co teď, je to gól, 1-1. Nádherná hlavička a zřejmě chce. A Franka přinesla do hry Villarrealu oživení. Centr Angela, další hlavička. Ještě i Bagaza. A tady je Robert Pires, netrefil to, ale teď je to gol. José Bayorente otáčí průběh.